Tak, dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na tomhle semináři. Když jsem se měl, tak jsem ani netušil, že se poprvé v životě stanu youtuberem, takže doufám, že mi to bude dobře. Můj milý úkol je tady seznámit vás, řekněme, s těmi nejvýznamnějšími metodickými dokumenty, které ministerstvo vnitra na té stránce, kterou tady pan ředitel zmínil, prezentuje. Znovu bych zopakoval opět, ochrana osobních údajů není nic nového, máme ji tady, je to možná pro řadu lidí šokující, ale už 18 let tady máme zákon o ochraně osobních údajů. GDPR není ani tak revoluce, ale spíš evoluce toho, co už dneska máme obsaženo, prostě těch nových povinností, když pomineme možná záznamy o činnostech, zpracování, případně pověřence, tak zase tolik není. Řada těch věcí prostě vychází ze současné právní úpravy. Když řeknu například článek 13 obecného nařízení, že máte informovat subjekt údajů v případě, že od něj získáváte osobní údaje, no podívejte se na paragraf 11 dneska zákona o ochraně osobních údajů. Jo, to je to též. A takových případů je tam celá řada a ty změny opravdu nejsou revoluční, ale je to prostě. Tady se rozjela nějaká hysterie, že najednou se nemůžou zveřejňovat fotky školních tříd na stránkách školy. Ale oni nemohli jen tak ani teďka. Jo, to není jako prostě, to nejsou žádné novinky. Na to jste potřebovali něco udělat, aby ta škola tohle mohla realizovat. Takže ministerstvo vnitra se snaží, řekněme, poskytnout jakousi bezplatnou alternativu, řekněme tím komerčním subjektům, k tomu, aby bezplatnou a řekněme takovou alternativu k tomu, aby zejména ty malé obce tím obecným nařízením prošly, řekněme, nějakou cestou nejmenšího odporu, ale tak, aby ty zásady prostě dokázaly dodržovat a byly na to dobře připraveni. Takže my jsme na těch stránkách, no ministerstvo na těch stránkách prostě má řadu těch metodických materiálů, s tím, že tam samozřejmě shromažďuje jako rozcestník i metodické materiály jiných ústředních orgánů státní správy, ministerstev nebo proklik na metodiky Úřadu pro ochranu osobních údajů. A z těch, řekněme, nejpodstatnějších, zejména pro ty malé obce, protože jsem se tady díval do toho seznamu, tak převážná většina z vás je tady z malých územních samosprávných celků, tak řekněme takovým prvním základním, co tam najdete, tak jsou checklisty. Jo, to byl jeden z prvních metodických materiálů, který se tam objevil a takhle překliknu, jak to vypadá. Na té webové stránce prostě máte tam, je tam nějaké obecné povídání, pak proklik na takovouhle excelovskou tabulku, kde, řekněme, je to určitá základní inventura toho, co na vaší obci máte, jaké údaje zpracováváte, na základě jakého titulu, na jakých nosičích, jo, a co s tím, jaká opatření organizační k tomu prostě přijímáte. Řekněme, že se to dá označit jako nějaké základní posouzení organizační připravenosti obce na ochranu osobních údajů. Ten checklist v podstatě slouží pro to, abyste si, má tři části, nějaké úvodní doporučení, pak je tam prostě obecný seznam, což je, řekněme, právě tohle, to je právě sken té části v obecného seznamu. A následují prostě seznamy ke zpracování, to jsou v podstatě prázdné listy s převyplněnými kolonkami, co to, a ty si můžete prostě vyplňovat a použít pro tu základní inventuru na úrovni vaší obce. Jo, to je prostě řekněme úplně ten základ v toho a ta logika je taková, že první, co si musíte na obci udělat, je prostě říci, jaké vlastně osobní údaje zpracováváte. V jakém rozsahu, k jakému účelu a zda v současné době to pokryje prostě požadavky obecného nařízení. K tomu by teda měly sloužit tyhle checklisty. Potom, řekněme, sofistikovanější přístup je v tom, že si provedete jakousi systémovou analýzu. Chci říct předně jednu věc. Provedení v tohohle všeho, o čem se tady bavíme, systémová analýza, checklist, prostě to není to povinnost. Jo, tohle nikomu neukazujete, tyhle ty dokumenty, nemusíte si je ani dělat, je to prostě čistě na vás. Jenom je to prostě, kdyby třeba přišla kontrola nebo něco, tak tím prostě prokážete, že nějakým způsobem se tou problematikou zabýváte a že prostě k tomu přistupujete se vší vážností. Ale pokud vám někdo říká, že musíte nutně si provést systémovou analýzu, tak nemusíte. Hlavně ta systémová analýza to neznamená, že uděláte fascikl na 100 stránkách o vašem úřadu, to ani zejména v prostředí těch nejmenších obcí není vůbec nutné. A v řadě případů to si tu systémovou analýzu, zejména na těch opravdu úplně nejmenších obcích, si ten starosta nebo ten jeden pracovník obecního úřadu, který tam je, prostě má více méně v hlavě. Jo, takže není třeba to ani zapisovat do nějakého prostě elaborátu. Nicméně, pokud byste
Pokud byste k tomu přistoupili, že si něco uděláte jakoby v sofistikovanější podobě, tak ministerstvo vnitra poptalo zpracování systémové analýzy cestou veřejné zakázky. Česká patentová znalecká kancelář, pražská znalecká kancelář zpracovala rozsáhlý dokument, takhle to vypadá vytištěno dvě stránky na list a obou straně. Jo, takže vidíte, že to je opravdu jako dílo hutné, asi o 160 stranách, ale zase nechce po vás nikdo, abyste četli 160 stran. Není to žádná beletrie tohleto. Jo. Prostě je to rozděleno zhruba do dvou částí, kdy ta první část bude sloužit zejména malým obcím, druhá část je spíše pro obce už s rozšířenou působností, přičemž ty základní části, které tam jsou, tak je analýza rizik a doporučené řešení modelových situací. Pak je tam ještě řada příloh, z nich se vám můžou hodit například přílohy, kde jsou vypsány prostě agendy, společné agendy, jak přenesené, tak samostatné působnosti, kterou většina obcí už prostě od těch jedniček vykonává. Zase analýza rizik, když se do toho budete dívat, tak možná to na vás bude působit zase extrémně sofistikovaně. Nicméně já vás se tím pokusím jakoby provést, až ten materiál, až se na něj třeba budete dívat, zaujme vás to a budete to chtít využít, tak z čeho to skládá. Nicméně zejména pro ty malé obce může být velice pomocné právě to doporučené řešení modelových situací. To znamená něco obdobného, o čem tady bude řeč po přestávce, tak to je obsaženo i v téhleté systémové analýze. Ta systémová analýza nebyla dělaná od stolu, ale jak tady máte na tom slajdu, tak se na ní podílelo 15 obcí, se do ní zapojilo na základě prostě dotazníků, které dodavatel jim zaslal, tak ty jejich zkušenosti byly potom importovány právě do textu systémové analýzy. Co se týče analýza rizik, tak je zpracována formou metodologie k zákonu o kybernetické bezpečnosti, nebo v podstatě jak se posuzují rizika v oblasti kybernetické bezpečnosti, a má v podstatě, najdete tam v podstatě tři části. Když to mám říct hodně teď zjednodušeně, aby jsme to pochopili, tak v první části se definují vůbec takzvaná aktiva, to znamená, co řeknu jednoduše, nosiče, na kterých se vám objevují osobní údaje. Což může být klasický listinný dokument, nějaký IT systém, jiné nosiče dát, například třeba flash disky, jo, a podobně, agendové informační systémy. Jo, a to jsou prostě ty nosiče dat, tomu tady v té analýze se používá proto termín aktiva. Potom na základě ke každému tomu aktivu se potom definuje pravděpodobnost hrozeb a zranitelnosti, a třetí část další tabulky jsou zranitelnosti jednotlivých hrozeb a těch jednotlivých aktiv. A vyjde z toho jakoby výsledná tabulka, kterou si následně ukážeme. Takže teď já jenom budu, jak to zhruba vypadá, abych nemluvil úplně abstraktně, tak tady zase to jsou přesně ta aktiva, o kterých jsem mluvil, tady máte vypsaná, potom následně ta analýza v té systémové analýze, ta analýza rizik v té systémové analýze vypadá zhruba takto. Toto je třeba její část, ta pravděpodobnost hrozeb pro agendové informační systémy. Jo, každé jakoby hrozbě je přiřazena nějaká pravděpodobnost výskytu plus nějaký, řekněme, drobný komentář. Další částí je teda už hrozba, ta zranitelnost toho jednotlivého aktiva a toho útoku. Jo, takže zase je to nějakým způsobem obodováno, popsáno slovně, to právě třeba budete moci jakoby využít, kdybyste přistoupili na úřadě, kde třeba pracujete s větším množstvím osobních údajů, takové to už sofistikovanější přípravě na obecné nařízení. A vyleze z toho takováhle tabulka, kdy třeba vidíte, že ty listinné dokumenty v součtu jsou v zásadě nejrizikovější. Jo? Tam vidíte na závěr nějaké číslo, které z toho vylezlo, čím vyšší, tím řekněme vyšší hrozba, pravděpodobnost zranitelnosti těch osobních údajů. Takže to je, řekněme, jedna velice poměrně rozsáhlá část té systémové analýzy, pak na těch jednotlivých stránkách to vypadá cca takhle prostě, jo. Také to tam máte ty tabulky, takže to zabírá podstatnou část toho textu, ale samozřejmě je zjevné, že je důležité spíš pochopit ten smysl, a tady příklad moje uvedeno, jak by to tak mohlo v praxi vypadat.
Potom ty modelové řešení, to jsou, řekněme, věci, které, na které padají i řada dotazů v rámci těch našich jakoby krajských roadshow, typu, co dělat, když prostě vydáváme obecní periodikum, co dělat, když zveřejňujeme materiál na úřední desce, jak v takovém případě prostě pracovat s ochranou osobních údajů a jak naplnit požadavky obecného nařízení, co dělat, když máme kulturní akci a fotografujeme tam, jak předávat třeba materiály v rámci uvnitř obce, tak prostě v rámci této části systémové analýzy, která se označuje tedy jako modelová řešení, modelové situace, naleznete určité návody, jak v těch případech postupovat. Bylo to nějakým způsobem, tahleta část i konzultována samozřejmě jak s pracovníky ministerstva vnitra ze strany dodavatele, tak jsme to i konzultovali s úřadem pro ochranu osobních údajů. Když to řeknu takhle, to, co je tam napsáno jako řešení, jako doporučená řešení těch modelových situací, tak to je, řekněme, postup, který se na první pohled může jevit třeba přísnější, ale řekněme takový, který je pro vás bezpečný a pokud třeba ho budete dodržovat v těch jednotlivých situacích, tak by se vám neměl stát s ochranou osobních údajů nějaký problém. Neznamená to samozřejmě, že v těch jednotlivých věcech třeba existuje řešení nějakým způsobem flexibilnější, třeba méně třeba administrativně nebo technicky náročné, nicméně říkám, tohle prostě, když dodržíte, tak by to mělo fungovat. Je to prostě nastaveno nějakým způsobem, aby byly dodrženy požadavky obecného nařízení a nějaká k tomu únosná míra prostě zátěže k tomu je naplnit. Takže já samozřejmě nebudu ty jednotlivé modelové situace popisovat, ostatně my se k některým z nich určitě dostaneme v rámci výkladu po přestávce. Tady v podstatě ten text, říkám, zase ta systémová, jak s tou systémovou analýzou pracovat, v podstatě k tomu asi jenom jednu větu, určitě to nefunguje tak, že si ji vytisknete, pověsíte si ji v obecním úřadě a tím je hotovo. Ta systémová analýza je opravdu vzorová, to znamená, má vám říci, jakým způsobem třeba si to u vás zpracovat a jakým způsobem to udělat. To je zejména ta část analýzy rizik a ta část těch modelových situací, tak říkám, to jsou určité návody, které si opravdu teda vytisknout můžete a můžete z nich nějakým způsobem vycházet při tom, když budete chystat nějaký obecní maškarní ples a podobně například. Tak, co se týče další oblasti metodických materiálů, tak zejména odbor archivnictví a spisové služby je taky velice aktivní v této oblasti. Na spisovku máte na stránkách mvcr.cz/GDPR samostatný v podstatě blog, kde jsou jak uvedeny metodická doporučení, tak je tam třeba právě i audio nebo video záznam z konference ohledně spisových služeb a ochrany osobních údajů. To, co je asi jako hodně zajímavé, tak řekněme, se tam objevuje zase tabulka přehledu všech skartačních lhůt, které jsou obsaženy v různých právních předpisech, se kterými tyhle územní samosprávné celky mohou pracovat. Ty skartační lhůty jsou poměrně významné, protože ve chvíli, kdy ty dokumenty prostě uchováváte v rámci běžící skartační doby, tak je uchováváte víceméně hodně zjednodušeně zákoně, pokud samozřejmě tam nemáte nějaké úplně jiné informace, které třeba pro ten účel nejsou potřeba. Ale v zásadě, když běží skartační lhůta pro například spis ve správním řízení, tak dokumenty obsažené prostě v tom spisu po dobu skartační lhůty držíte zákonně. Nikdo po vás nemůže chtít, abyste to vymazávali ještě před uplynutím skartační lhůty. Naopak opačně samozřejmě, pokud skartační lhůta neuplyne a vy nepřistoupíte k provedení skartačního řízení, no tak tam už samozřejmě problém může nastávat. Co se týče dalších dozorových dokumentů, tak tady se vrátím k tomu, že jsem zmínil jakoby jednu z nových povinností, částečně prostě záznam o činnostech zpracování podle článku 30 obecného nařízení, kdy zase nelze to chápat tak, že by pokaždé, když úřednice nebo starosta nebo kdokoliv vezme do ruky nějakou třeba kupní smlouvu, kde se samozřejmě objevují osobní údaje třeba kupujícího nebo prodávajícího ve vztahu k obci, takže by najednou to měl nějakým způsobem evidovat, že to vzal do ruky, že si to přečetl. To samozřejmě jako nikdo nechce, to je nesmysl. Naopak, ale to, co se chce, a to, co už bude třeba chtít vidět případně Úřad pro ochranu osobních údajů, pokud k vám dorazí někdy na kontrolu, tak to jsou právě ty, řekněme, agendové záznamy. To znamená, vy třeba vykonáváte agendu
voleb, vykonáváte agendu nějakého správního řízení, třeba na úseku ochrany životního prostředí, třeba kácení dřevin, tak o každé této, o tomto úkolu, který máte podle zvláštních právních předpisů, tak je třeba si vést agendový záznam. To znamená, to je přesně to, co chce ten článek 30. My jsme v tuhle chvíli, máme na internetu jakýsi vzorový záznam o činnostech zpracování v tuhle chvíli právě pro oblast volebního zákonodárství a tady vidíte zhruba, jak by to mohlo vypadat. Jo? Neznamená to, že tohle je šablona jediná možná, jo? Ale můžete ji využít a takhle nějakým způsobem byste do toho si to mohli vyplnit podle sebe. Obsahuje to na začátku nějaké samozřejmě identifikační údaje správce, následně máte na základě čeho v podstatě jakých právních předpisů zpracováváte, pak tam máte vlastně kdo, jaké kategorie vlastně subjektů údajů si je v té agendě zachyceno. U těch voleb jsou to typicky samozřejmě voliči, členové okrskových volebních komisí a podobně. Pak následně máte, v jakém rozsahu, jaké kategorie obecných osobních údajů v té agendě zpracováváte, jak a tak dále. Asi to nebudu celé předčítat. To je prostě vzorový záznam o činnosti k volbám. Počítá se s tím, že nezůstane jenom u tohoto vzorového záznamu, že nějakým způsobem postupně budou tyto vzorové záznamy o činnostech zpracování rozvíjeny i v rámci jiných agend, než jenom volebního zákonodárství. Dále to, co je v podstatě už předpřipraveno, já myslím, že zhruba nejpozději během příštího týdne se na internetových stránkách objeví, řekněme, takové základní zásady zpracovávání osobních údajů ve vztahu k malým obcím. My to tady ještě máme nazváno jako interní směrnice, ale nebude to úplně tak jako interní směrnice. Ten charakter toho materiálu se drobně pozměnil, budou to jakési, říkám, porady, základní zásady, postupy pro zpracování osobních údajů, zejména ve vztahu k malým obcím, na které primárně cílí ta metodická pomoc ministerstva vnitra v této oblasti. A následně to, co už tady taky naznačil pan ředitel Sláma, tedy visí ta metodika k pověřenci pro ochranu osobních údajů. To byla úplně první v podstatě metodika, kterou jsme v rámci obecného nařízení udělali na ministerstvu. Už v podstatě ta první verze byla loni v létě. Nějakým způsobem děkuji, jsme byli v součinnosti s Úřadem pro ochranu osobních údajů a nějak se ten text ladil. Poslední, nebo první a v tuto chvíli zatím poslední aktualizace proběhla na počátku února, takže teď tam visí jako už druhá verze toho dokumentu, mírně rozšířená. Je to cca 30-stránkový dokument. Proč byl první? No, byl první právě proto, že řekněme, tady ta povinnost mít pověřence jakéhosi interního auditora, poradce, kontrolora v jedné osobě, spolupracovníka, kontaktní osobu pro Úřad pro ochranu osobních údajů a tak dále, tak tato povinnost byla, řekněme, z toho vystupovala jako pro ty obce jako první nejviditelnější, takže my jsme zase chtěli nějakým způsobem to připravit, povědomí těch obcí, jakým způsobem to nařízení, které tu problematiku v podstatě rozpracovává ve dvou, myslím, článcích, článek 37 až tuším 39, ve dvou článcích toho obecného nařízení, ale zase, jak i tady říkal pan ředitel, ten jazyk toho nařízení prostě berte tak, jak v angličtině, tak potom samozřejmě v překladu do češtiny, že on musí být pochopitelný nebo uchopitelný prostě v 28 členských státech Evropské unie, tudíž používá, řekněme, jazyk, který z našeho pohledu českého legislativního prostředí není úplně tak jednoduše pochopitelný. Prostě, když třeba mluví typicky, když mluví o tom, že se jmenuje pověřenec, tak to nemůžeme chápat úplně jako striktně tak, že jmenování pověřence se rovná jmenování podle českého zákoníku práce. Je jmenování na vedoucí funkci. Podle, myslím, to, že paragraf 73 a nejde tam v té oblasti zákoníku práce. My to musíme vnímat spíš jako jazykově, z hlediska nějakého jazykového smyslu slova, jmenování ve smyslu najmutí, opatření pověřence, zajištění činnosti pověřence, jo, a tak dále. Takže ne prostě striktně to evropské právní prostředí prostě nepoužívá terminologii českého práva, takže nelze všechno vnímat úplně jako překlad otrocky jmenování rovná se jmenování, jo, podle českého práva. Tak, co se týče
těch pověřenců, ta metodika, která visí na webu, v podstatě nějakým způsobem se snaží vám poradit, jak organizačně technicky zajistit činnost pověřence, plus o té aktualizace provedené v únoru je tam ještě jako příloha obsažen jakýsi základní přehled činnosti, jakýsi návod třeba pro obsah náplně práce toho pověřence pro ochranu osobních údajů. Někdy už nás slyšíte DPO, to je jakoby ta zkratka z anglického pojmenování, takže když uslyšíte DPO ve vztahu, GDPR, tak se mluví o pověřenci pro ochranu osobních údajů. Ty základní možnosti, když to mám trošku rozvést, ale v zásadě vás primárně odkazuji na to, abyste si tu metodiku přečetli, tak jsou takové, že my tam zaprvé řešíme, kdo vůbec pověřence musí mít. V našem případě je to celkem jednoduché, protože všechny obce toho pověřence prostě musí nějakým způsobem zajistit. Určitá debata se samozřejmě vede ve vztahu k příspěvkovým a jiným organizacím, které jsou nějakým způsobem napojeny na obce, to znamená typicky školy, zdravotnická zařízení, knihovny atd. Kdy v tuhle chvíli, myslím, že shoda panuje na tom, že třeba základní školy, mateřské školy, střední školy jsou, pověřence mít musí, naopak knihovny, organizace technické, které zajišťují třeba technickou správu komunikací, tak ty pověřence mít nemusí. Myslím, že padaly i dotazy na základní umělecké školy, tam nějak panuje asi shoda, že základní umělecké školy také mít pověřence nemusí, protože nejsou orgánem veřejné moci, nerozhodují, ředitelé základních uměleckých škol nerozhodují v režimu paragrafu 165 odstavec 2 školského zákona. To znamená, tohleto zájmové vzdělávání nemusí zajišťovat pověřence. Vím, že někde padlo třeba i dotazy na pověřence k jednotce sboru dobrovolných hasičů, co tam si myslím trošku jako rozdělují dvě věci. Jestli nějaký subjekt, jakýkoliv, musí dodržovat obecné nařízení a jestli musí mít pověřence. To jsou ale dvě věci. To, když někdo řekne, že nemusíte mít pověřence, to neznamená, že nemusíte dodržovat obecné nařízení. Jo, to se někdy jakoby zaměňuje, že pověřenec rovná se musím dodržovat nařízení. Tak to ale není. Takže třeba ty jednotky dobrovolných hasičů samozřejmě pověřence nemají, ale neznamená to, že když vedou jako sbor dobrovolných hasičů seznam svých členů a tak dále, tak prostě, že to můžou nechat válet u popelnice vedle hasičárny, jako se všemi osobními údaji. To samozřejmě to tak být nemůže. Co se týče, takže to je první, teda obce mít pověřence musí, jakým způsobem to zajistit. My zase v té metodice, nebo na základě toho obecného nařízení říkáme, buď to je nějakým způsobem zaměstnanec obce, anebo si to zajistíte externím subjektem. Přičemž tím externím subjektem může být široká škála jak právnických, tak fyzických osob, je to prostě na externí smlouvu o spolupráci, nějaká nepojmenovaná smlouva podle občanského zákoníku o výkonu téhleté činnosti, takže samozřejmě může to být jak soukromoprávní subjekty, typicky advokátní kanceláře nebo nějaké fyzické osoby, které se prostě ochranou osobních údajů zabývají, ale nebo my říkáme, když bude zájemná dohoda, právě třeba v rámci té územní veřejné správy, tak se je možno třeba apelovat i na takovouhle dohodu třeba s vaší trojkovou obcí, aby třeba zajistila vám pro vás činnost pověřence. Jo? Nebo v rámci dobrovolných svazků obcí, vlastně taky externí zajištění prostřednictvím dobrovolného svazku obcí. A pokud teda zvolíte jako druhou cestu, tož bude asi u těch spíš jako větších obcí, které mají přece jenom nějaký zaměstnanecký aparát, tak formou samozřejmě zaměstnance, buď nemůže být zařazen do obecního úřadu, nebo nemusí být zařazen do obecního úřadu, ale pozor, v případě, že samozřejmě bude zařazen do obecního úřadu, tak norma se stává, musí být úředníkem podle zákona 312/2002 sbírky, jo? Takže vykonává prostě správní činnost a v rámci obecního úřadu, takže vedle toho, že by měl znát ochranu osobních údajů, měl by znát organizaci toho správce, to znamená obce, tak by měl splňovat i záležitosti týkající se splňovat podmínky zákona o úřednících územních samosprávných celků, typicky, že jo, výběrové řízení a tak dále. Pokud, ale zase, jo, ještě tady řeknu jednu věc, na kterou taky často padají dotazy, co se týče kvalifikace pověřence. Celkem je jasné, že když pověřence zavedla obecná evropská norma, tak těžko asi může, že ten vzdělávací systém v českých zemích Evropské unie je samozřejmě všude možně různý. Takže
Těžko se dá asi od obecného nařízení jako očekávat, že řekne, musí to být vysokoškolské vzdělání v oboru, v magisterském oboru. To samozřejmě v evropském nařízení nenajdete. To znamená, evropské nařízení nepracuje s žádnou konkretizovanou úrovní vzdělání, tak jak my to známe v českém právním prostředí. Říká, že to musí být pokud možno samozřejmě, a měli byste to tak jako chápat, neustavovat to jenom formálně, ale měl by to být nějakým způsobem člověk, který má znalost v oblasti ochrany osobních údajů a zná tedy jakoby organizaci obce a měl by být vlastně mít přímý přístup k vedení toho správce osobních údajů, to znamená k vedení obce. Nicméně upozorňuji tady na jednu věc, ve chvíli, kdy ho zaměstnáte jako zaměstnance, takže asi jako jedno, jestli v rámci obecního úřadu nebo mimo obecní úřad, tak platí třeba nařízení vlády 222 z roku 2010 o katalogu prací. A vlastně v tuhle, a to zase odkazuje, to stanoví, že nějaké platové třídy, pověřenec tam je nově. Je to tam nově ustaveno, tuším, že rozmezí je platovky 10 až 13, nebo 11 až 13, teď úplně nevím přesně. A samozřejmě tímhletím platovým třídám zase podle jiného nařízení vlády odpovídá nějaký stupeň vzdělání. Takže tady na to třeba je pamatovat, že sice z evropského nařízení nic takového nevyčtete, ale když to bude váš zaměstnanec, tak prostě vy se nevyvlečete z existence těchto právních předpisů. Jo, takže na 13. platovou třídu musíte zařadit osobu, která tady splňuje úroveň vysokoškolského vzdělání na nějakém tom stupni. Souhlasím, nevím přesně, co zrovna pro 13. pro 13. platovou třídu tam je stanoveno. Jo, takže na tohle do značné míry pozor. Tady na tomhle slajdu vidíte úkoly pověřence vypsané, říkám, je to v rámci té přílohy. Důležité je ten pověřenec, že není někdy na začátku, když se tahle ta povinnost objevila, tak byly určité výkřiky, že si vlastně platíte svého vlastního bonzáka, tak to jako bylo prezentováno v rámci územní samosprávy, prostě tak to není. To je zejména člověk, který by měl vykonávat poradenské a konzultační činnosti pro vás, jak s tím obecným nařízením nakládat, jak nějakým způsobem vám pomoct v tom, abyste, nebo i upozornit na některé aspekty, které tam neděláte dobře, a je to určitý stylističný důstojník jak pro subjekty údajů, tedy typicky občany vaší obce, byť ne výlučně, tak pro potom i úřad pro ochranu osobních údajů, měl by být nějakým způsobem dosažitelný. V této dosažitelnosti se diskutovala, řekněme, otázka, která v té metodice se objevila, když jsme tam napsali, že u toho sdíleného pověřence, když si prostě více obcí uzavře třeba smlouvu s jedním nebo v rámci dobrovolného svazku obcí nějaká jedna osoba obhospodařuje tuhletu agendu pro všechny členské obce toho svazku, tak v té metodice, myslím, že původně bylo, že by to mělo být zhruba 10 obcí, strhla se kolem toho nějaká asi diskuze, že to je nesmysl. Zase, my jsme tam vycházeli z nějakého jako obecného předpokladu, je asi zřejmé, že když to bude 25 jedničkových obcí, které dohromady mají 2,5 tisíce obyvatel, tak přece jenom asi té agendy ochrany osobních údajů je tam výrazně méně a asi pověřenec by to byl schopen zvládnout. Naopak asi se zase těžko představit, když jeden pověřenec a ta samá osoba bude dělat pověřence pro Brno, Ostravu a Plzeň. To asi jako, tady to jsou tři města, ale asi se jako nedá úplně předpokládat, že to všecko, že tu agendu by zvládnout. Takže je to určitý nástřel zhruba tak jako objektivní nějaké číslo, co by mohlo být, ale není to určitě jako dogmatický. O té kvalifikaci jsem mluvil. Tady asi to, co ten pověřenec by neměl mít, neměl by být třeba ve střetu zájmu, takže není rozhodně dobré, pokud na vaší obci starosta bude zároveň dělat pověřence. To není možné a tajemník taky ne. Jo, to je přesně o tom, že tady apeluji na to, abyste si tu metodiku přečetli. My jsme dostali rozhořčený dotaz jednoho starosty, že ta metodika mu nic ničem nepomohla, že se tam vůbec nedozvěděl, jestli jako starosta může dělat pověřence. No, bylo to na straně 22 napsáno. Jo, takže apeluji, čtěte si ty metodické materiály, řada těch věcí tam prostě napsaná je a může vám pomoci. A to je přesně to, co se ministerstvo vnitra snaží vedle i řekněme toho aktivního vystupování třeba v rámci takovýchto seminářů, tak vám nabídnout bezplatnou metodický vějíř všech možných materiálů, které by vám usnadnili jakoby život s tím, co se od 25. května začne, ale
zase za závěrem řeknu, že berte to opravdu s rezervou, některé ty články typu, že učitelky už nebudou moc ani vyvolat žáka jménem a podobně, to samozřejmě, to jsou prostě mýty. Myslím, že i úřad třeba na svých stránkách se snaží vyvracet i některé základní mýty o tom, co se v těch médiích objevuje. Berte to, řekněme, s neznačnou mírou rezervy a doporučuji vám tady opravdu spíše využívat zdroje, které proudí na vás přes tenhle portál Ministerstva vnitra přímo k této problematice. Tak já tuto chvíli jsem vyčerpal nějakým způsobem obsah mé prezentace. Děkuji vám tuto chvíli za pozornost.